Návštěvníci, kteří na vašem e-shopu něco vyhledávají, u vás chtějí nakoupit. Usnadněte jim to pokročilým vyhledáváním, aby nešli prohledávat konkurenční e-shop. Pravděpodobně jste již investovali značné částky do různých kampaní nebo SEO aktivit a snažíte se přivést nové návštěvníky do svého e-shopu. Byla by velká škoda o ně zase přijít jenom proto, že nenajdou to, co potřebují. Víte, proč jsou lidé, kteří použijí vyhledávač, pro vás tak cenní? Protože podle výzkumu společnosti Salesforce udělají až 4x víc objednávek než ti, kteří vyhledávač nepoužijí. Podle jiné studie společnosti Google o dopadu nekvalitního vyhledávání na online business až 52% zákazníků opustí celý košík, když nenajdou třeba jen jednu položku, kterou chtějí nakoupit. Chytrý vyhledávač SearchReady odstraňuje bariéry, které by mohly zabránit nalezení hledaného produktu. Dokáže poskytnout co nejvíce relevantních výsledků na jakýkoliv typ dotazu. Je tak rychlý, že nepotřebuje našeptávač a zobrazuje výsledky už při psaní dotazu. Jak to dokáže? Především musí lidem rozumět a přizpůsobit se jejich řeči. Nezastaví ho překlepy, české tvarosloví ani synonyma. Často velmi rozmanitý zápis produktových označení ho také nezaskočí. Stránku s výsledky vyhledávání lze navíc velice snadno přizpůsobit vzhledu vašeho e-shopu. V jeho přehledné administraci získáte úplnou kontrolu nad tím, jak vyhledávání funguje. Sami si nastavíte váhu jednotlivých parametrů, poskytne vám co nejširší zpětnou vazbu. Zvolíte si, podle jakých parametrů se budou výsledky filtrovat a jak se každý filtr bude chovat a zobrazovat. Sami jistě víte, že bez sběru dat nelze nic dlouhodobě zlepšovat. Proto SearchReady sbírá údaje o nejčastěji hledaných slovech nebo výrazech, o tom, na jaký výsledek uživatel kliknul a mnoho dalšího. Možná se nyní ptáte, jak složitá je implementace. Je to jednodušší, než si myslíte. SearchReady potřebuje pouze data o vašich produktech a celý vyhledávač do e-shopu vložíte jedním řádkem kódu. Dopad na vaše vývojáře je minimální. Jste SearchReady? Ozvěte se nám. Rádi s vámi probereme, jak pomocí vyhledávání udělat z návštěvníků zákazníky.